Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na ten krásný kousek, je to Final Call verze 3 od společnosti Hydra Knives. Jdeme na to. Hydra Knife jsou nože španělské společnosti, která se rozhodla dělat ty věci trošku jinak. Myslím si, že je to už vidět na designu tohohle z toho nože, nicméně je to vidět například i na unboxingu, jelikož když vy si vezmete tu krabičku, tak je krásně zajišťovaná na magnet, což je super, potom vám tam v tom leží ten nůž na krásný pěně, která je vyřezávána laserem, tam máte název toho nože. Zkrátka, když to otevíráte, tak máte pocit, že té společnosti na vás záleží, což si myslím, že je samozřejmě důležitý. Pak zvednete dvojitý dno, pod tím máte paracord, nášivky, takový ty plastový, pěkný, a tam samozřejmě nálepky a takovéhle věci, které jsou zkrátka něco navíc, co nám tady normální společnosti nedají, a proto jsem rád, že to tady máme. Jelikož nůž stojí 5600 korun v tuhle chvíli, samozřejmě záleží, když se na to video koukáte, za 10 let už to může být trošku jinak, ale za necelých 6000 si představuju, že i ta krabička na mě víceméně nějak zapůsobí. Jasný, hlavní je vždycky ten nůž s pouzdrem, na který se za chvíličku podíváme, ale pochopitelně chci vidět, že ta společnost se stará o to, jakým způsobem já se budu cítit, až budu rozbalovat ten nůž jako takový. Pouzdro je v tomhle případě vyrobený z Kydexu společně s nylonem, nylonový závěs na kydexovém prvku, na kydexovém pouzdře. Líbí se mi, že ten závěs já si můžu vzít, přehodit si na druhou stranu, takže praváci i leváci tady nejsou nějakým způsobem utlačovaný nebo zvýhodňovaný, zkrátka obě dvě varianty tak nějak si můžou dopřát pěkný závěs toho nože. Samozřejmě můžeme závěs sundat a provlít si to v případě tím moléčkem, aby jsme si to mohli dát někam na nějakou bundu, respektive na nějaký batoh, nějakou taktiku nebo něco takového, což je super. A moc se mi líbí ten prvek. Jedná se o adaptační šroub, kterým já si můžu změnit, jak moc to pouzdro bude svírat. Posunu ho do půlky a to sevření je znatelně větší. Posunu ho úplně nahoru a bude to svírat opravdu velice silně. Takže pak záleží na vás, jak chcete, aby tam ten nůž držel. Když to mám takhle, tak samosvorný pouzdro samozřejmě drží, ten nůž z toho nevypadne, toho se nemusíme bát, nicméně je to sevření poměrně dost mělký, poměrně dost slabý, aby se to mohli dobře vytáhnout. Ale samozřejmě ten nůž tam dobře drží v tom, toho se nemusíte bát. Tak, pojďme se oprostit od toho pouzdra, ačkoliv je pěkný, líbí se mi. A pojďme se podívat na nůž, jelikož to je to hlavní, co nás tady určitě bude zajímat. V tomto případě Final Call verze 3. Final Call, taková poslední volba, jedná se o silně taktický nůž, který samozřejmě s těma svýma oranžovými střenkama a tou svojí americkou vlajkou, která je tady vylejzrovaná, vygravírovaná laserově do té povrchové úpravy, zároveň částečně i do té čepele, je tak trošku něčím jiným, co už jsem nám právě říkal tady před chviličkou, jelikož ten nůž zkrátka má zaujmout jak už svým designem, tak už svýma materiálama a tím, jak je to udělaný. Celková délka 29 cm, 14 cm má rukojeť, 15 cm má čepel jako taková, hmotnost 480 gramů, výška toho nože je 3,8 cm, tloušťka čepele potom 5,4 mm, což si myslím, že je dobrý, a jak jsem říkal, máme tady cenovku kolem 5600 korun. Co se týče vyvážení toho nože, tak to máme prakticky na ten finger groove, na ten first finger, na ten ukazovák, tak to prakticky tam máme vyvážený, maličko mi to padá, jelikož přímo v tom místě je vlastně ta střenka vytvarovaná, takže se mi to překlápí, nicméně ovladatelnost té čepele na to, že je 15 cm, je opravdu velice dobrá, a to standardně a samozřejmě i na revers. Je to moc hezký nůž, jak jsem říkal, taktický, ale i pro nějaký další využití, jak budete chtít. Pojďme se podívat na čepel, 15 cm dlouhá, 5,4 mm tlustá, jak už jsem říkal. Nahoře na páteři máme krásné vroubky, abychom si tam mohli zapřít palec. Následně potom otvor, který v tomto případě bude nejspíš jenom designový, nebo může to sloužit například k nějakému odlehčení, jelikož samozřejmě ta čepel jako taková, a jelikož je to ještě full tank konstrukce, tak je opravdu velká, je to opravdu velký kus materiálu. Když se bavíme o materiálu, máme tady povrchovou úpravu Black Powder Coating, což je nanášení takového černého prachu a zapíkání. V okamžiku, kdy s tím budete třeba sekat, nebo když to budete opravdu hodně používat, tak po nějaký době vám tady začne vznikat taková jemná patina, která se mi popravdě docela líbí. Mám rád, když ten nůž má takový ten osobní dotek, když už lidi vědějí, že to používám, takže v tom vůbec nevidím žádný problém.
problém. Samozřejmě ta černá povrchová úprava slouží k tomu, aby nebyly žádné odlesky, ale taky, aby to ochránilo ten nůž před korozí. V tomto případě to není úplně potřeba, jelikož je tady použitá ocel Sleipner. Mimochodem Sleipner, myslím si, že to byl Odinův kůň, osminohej, Sleipnir, co takového. Je to švédská ocel vysoké kvality, máme tady spoustu uhlíků, 9% uhlíků, což je poměrně dost. Samozřejmě máme tady i vanad, niob, molybden, máme tady samozřejmě chrom, který ho tam je někde přes 12%, takže opravdu nemusíme se bát, že by tady docházelo k nějaký korozi. Tvar té čepele, pěkný spear point s dvojitým ostřím, s dvojitou čepelí, vlastně až sem do z toho bodu máme dvojitý ostří, dvojtisečnou čepel, máme tady dutej výbrus jak nahoře, tak i dole a samozřejmě pěkně udělanou tu fazetku. Mimochodem ocel Sleipner samozřejmě je velmi odolná, co se týče vyštípávání fazetky, ale i opotřebení té fazetky jako takový. Tady máme potom brusnej choil, a samozřejmě ještě jednou se musíme podívat na to, jak je to pěkně udělaný. Pro ty z vás, kteří budou namítat, že je to americká vlajka, že to je prozápadní nůž a tak dál, hele, proč ne? Vypadá to na tom moc pěkně a jako jinou vlajku bychom tam chtěli dát, aby to vypadalo takhle pěkně. Jelikož zrovna ta americká má takový všechny předpoklady pro to, aby se tam dala pěkně začlenit. Třeba španělská vlajka by tam asi nevypadala úplně tak pěkně, takže tady máme právě americkou. Kalení. Kalení je tady udělaný maličko jinak, jedná se o kryokalení. Co to znamená? V okamžiku, kdy se to standardně zakalí, se vezme ta čepel a začne se tekutým dusíkem pomaličku ochlazovat až na minus 200 stupňů. V tom případě, když to stane, dochází k podstatnému zlepšení těch vlastností toho nože. Není to žádný marketingový tahák, již jakoby trošku asi jo, nicméně opravdu tam dochází k tomu, že ten nůž, ta čepel je potom odolnější, je houževnatější a dokáže líp odolávat těm venkovním vrubům, vlivům, když to v nějakém případě vám třeba spadne, tak zkrátka aby ten nůž se neopotřeboval a tak dál. Toť k čepeli. Bylo to docela dost, co? Pojďme se podívat na střenky. Máme tady mikartu 14 cm dlouhou, respektive 14 cm, je ta rukojeť jako taková a tak mikarta je krásně tvarovaná pomocí 3D obrábění, takže nám to krásně zapadne do ruky, jak je vidět, hezký hluboký vruby, zároveň se neklouže. Na konci máme potom takovou údernou plochu, například na nějakou obranu, možná něco takového a samozřejmě na rozbíjení oken. Máme tady otvor pro zavěšení právě toho parakordu, jistícího lanka, čehokoliv takového, když s tím budeme chtít sekat, abychom si to mohli upevnit na ruku, aby nám ten nůž někde nevyletěl. Nahoře na páteři i nápis Sleipner, což nám vlastně označuje tu ocel jako takovou. Vejde se nám tam krásně celá ruka, samozřejmě jak je vidět, mám tady třeba ještě centimetr a půl, možná 2 cm prostoru, takže lidi, kteří mají větší ruce než já, což není takový problém, se tady přijdou na svoje, opravdu je to udělaný nůž tak, aby sednul do té ruky každému. Zároveň ten hluboký first finger groove, který tady máme, nám potom zabezpečí to, že s tou čepelí se bude dobře fungovat. Zároveň je to samozřejmě vyvážený, takže za mě úplně v pohodě. Přátelé, final call, poslední volba, verze 3 od společnosti Hydra Knives na našem shopu. Kdyby vás zaujal, jako vždycky, podívejte se dolů do popisku z toho videa, najdete tam odkaz, můžete se na to podívat, prošmědit ho, podívat se na nějaké fotky, které tam máme, ale samozřejmě všechno, co potřebujete vědět, zaznělo v tomhle videu. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně, nezapomeňte nás sledovat a odebírat a někdy příště. Ahoj.